Tak měli jsme nový sjezd a volili jsme nového předsedu, takže dneska se dozvíte velký kulový od Mariany Roječky. Tak díky, že jsi našel čas. Děkuji. Zeptám se tě takovou tu hloupou otázku, jaký máš pocity teďka, už všechno proběhlo i s novinářema a tak, doufám, že ten stres opadnul, tak jak se teďka cítíš? Tak já jsem se cítil dobře i ráno, cítím se dobře i teď. Aha. Těším se, až to tady všechny ty povinnosti i mediální dotáhnu do konce a že stihnu ještě večer u nás farní ples. Až tak? Tak to je dobrý. A myslíš si, že se ti bude usínat líp dneska nebo včera večer? Dnes se usíná skoro vždycky dobře, takže mi se bude usínat určitě dobře. Dobře. A zeptám se tě teďka na tu, bych řekl, nejpalčivější otázku, která se hnedka začala podle mě řešit v médiích, respektive jsou dvě. Jak to se díváš na spolupráci s Andrejem Babišem? Prostě šel by za té vlády, nešel a případně za jakých podmínek nebo za jakých podmínek ne? Já jsem to jasně řekl, že pro nás jsou některé základní limity pro koaliční spolupráci a účast ve vládě. Uh-huh. A pokud jde o strany, tak jasně říkáme, že v žádném případě ne s komunisty ani z SPD, protože to nejsou pro nás strany demokratického typu, jsou to strany, které mají provazbu na nějakou třeba u komunistů totalitní minulost a podobně. Pokud jde o tu personální otázku u členů vlády, tak jsme jednoznačně, já jsem to tady říkal opakovaně dnes několikrát, tak nejsme schopni a nebudeme ve vládě, kde je osoba trestně stíhaná, osoba, která má střet zájmu, případně nějaké jiné problémy s morální integritou. Jasně. A ještě se zeptám, další věc, která se dost řeší, je, jak se ty stavíš k případné koalici, ať už 4, 3, 2 stran, jak to vidíš ty? No, já teď jsme tady skončili se s KDU ČSL a jsou před námi první volby, které jsou krajské a senátní. A já prostě chci, aby do těch voleb jsme šli jako KDU ČSL, jako strana, která je silná, svébytná suverení, která umí získávat důvěru našich voličů. A tady v mnoha krajích jdeme ve spolupráci s jinými subjekty, ale třeba v kraji, jako je právě Jihomoravský, kde KDU ČSL samostatně. Takže na tom chci jenom demonstrovat ten příklad, že když ta spolupráce je možná, tak se umíme domluvit a umíme být ten integrující subjekt, který třeba dokáže ty strany propojit a udělat nějakou synergii, třeba na té krajské úrovni. Ale na té celostátní úrovni je to složitější, protože tam je trošku jiné znění zákona o volebních stranách a zároveň také zákona o financování politických stran. A tam jsou prostě výrazné legislativní a technické překážky, které v tento okamžik tu případnou koaliční spolupráci výrazně komplikují. A já jsem se tím prošel v roce 2017, když jsem chtěl vytvořit koalici KDU a STAN, ale prostě narazili jsme na tu zeď těch právě legislativně technických problémů a to načítací kvorum 5% je prostě velkým problémem. Takže já nejsem ten doby říkal koalici, v žádném případě nejsem od ní ochoten diskutovat a uvažovat. Jsem o tom ochoten uvažovat a případně i na tom pracovat, ale musíme se snažit překonat ty legislativní problémy. My jsme jako lidovci předložili novelu volebního zákona, kde měníme ty parametry právě třeba i toho kvora. A případně tady ještě ústavní soud, u kterého je stížnost senátorů na současný volební zákon. Takže já věřím, že třeba do konce tohoto volebního období by se ty věci mohly změnit, ty překážky některé odstranit nebo zmírnit. A pak samozřejmě o té koalici můžeme vážně uvažovat. Ale nechci, abychom teďka slibovali něco, co potom v reálu dopadne jako v roce 2017. A ten černý Petr toho, kvůli komu se to nepovedlo, budou lidovci. Tuhle chybu opakovat nechci. A ještě se tě zeptám, protože jsem nevolil jenom předseda, volil jsem celý předsednictvo, jak jsi spokojený s tím týmem, ty jsi vlastně neřekl úplně nějakou konkrétní představu, kromě první místo předsedkyně, jestli se nepletu, tak jestli jsi spokojený s tím týmem, dokážeš si představit spolupráci, nebo jsi to představoval jinak? Já jsem s tím týmem spokojený, protože si myslím, že to je opravdu silný tým. Já jsem jmenoval Šárku a pak jsem řekl takové obecné principy, aby delegáti přemýšleli nad tím, aby ten člověk, který bude místo předsedou strany, aby na to měl čas, chuť, aby měl potenciál oslovit veřejnost a zároveň byl také zajímavý a byl schopen komunikovat s médií. A myslím si, že ti lidé, kteří jsou nezvoleni do předsednictva, takže to naplňují. Ať už je to Honza Bartošek, Ondřej Benešík, Petr Hladík, Tomáš Zechovský nebo Šárka Jelínková. Tak já děkuju, teď jsi dneska jsi hodně žádaný u novinářů, tak tě propustím. No a vy jste se dneska dozvěděli velký kulový od Mariany Roječky. A já moc děkuju a přeji Honzovi, ať se daří celé KDU v Jihomoravském kraji. Honzo, díky. Díky moc, opravdu moc díky.